Ne, tady je pravá. Co? 70 pravá, 1,50 levá, 1,70 na most, brzdí levá 4. Brzdí levá 4, 70, pravá 3 přes most, 30, levá 2, 100, pravá 2, 50 a brzdí levá 4 utáhne. 150 vlásenkou, pravá 2 kope, pravá 2 kope, 70, levá 1 kope, 70, pravá 2 dlouhá kope a je dlouhá moc. A brzda levá 3, 4, levá 3, 4, 50. Levá 2 dlouhá na horizont. 150 vlásenkou a brzdí do pravé 3-6. Pravá 3-6 a bordel. A levá 7 klouže. Levá 7 klouže a do pravé 4 utáhne. Váže levá 2 přes horizont. 200. Horizont 200. A levá 2. 100 trubky bordel klouže. A pravá 4 utáhne kope. 200 vlásenkou kope. Horizont brzdí 70, skočí do pravé. Horizont